Na dnešní večer jsme si dovolili pozvat všechny naše partnery, zaměstnance, všechny prostě příznivce v Hradecké Kopané, aby jsme jim poděkovali za to, co pro nás celý rok dělali, a zároveň jim popřáli hodně, hodně zdravíčka, štěstíčka, a jenom to ne do roku 2013. Jsme rádi, že se tenhle večer povedl. Snažili jsme se ho stylizovat do netradiční Hawaii party a já myslím, že těm lidem se tady líbilo. Tak já jsem rád, že jsem měl možnost sem přijít, je to tady báječná atmosféra a chtěl bych využít této příležitosti a ze srdce popřát všem příznivcům našeho fotbalu co nejlepší příští rok 2013 a hlavně co nejlepší prožití adventních svátků, aby jsme k sobě měli blíž, aby jsme hledali především to, co nás spojuje a ne to, co nás rozděluje. A našim fotbalistům bych chtěl popřát co nejlepší výkony, aby to pověstné štěstíčko v dalším roce měli. Já si myslím, že to byl velmi povedený a příjemný večer, kdy jsme měli možnost se potkat všichni lidi okolo klubu. A myslím si, že to je hezký zakončení tady té půlsezony a zároveň takový hezký rozloučení se před vánočními svátky, který všem přeju, aby prožili v klidu a v pohodě, a všichni se určitě budeme na sebe těšit po novém roce a budeme si přát, aby jsme společně dobře vykročili.